Vždycky radši zažvi. Přijďte! Kámo, tohle dáme na YouTube. Dej to mamce na Facebooku, náš partner. Jo, Marta, jo! Hej! On to hodil, právě to hodil do auta! Právě to hodil do auta! A je po mně! Dobříme ho! Jdeme se podívat na škrávance na autě! Kde to je? Jo, tady. Tady, takhle. A tady. O! Toto je napadení! Veřejné napadení, co? Tak jakoby, dej to mamce a ať to dám mé mamce na Facebook. Co mám udělat? Zdraví tě, Fajan. Prosím tě, to se vůbec nedotklo, víš, toho auta. Jo, nedotklo. Hej!